Jestli byste teda, Petře, mohl říct bezprostřední dojmy po prvním tréninku na hřišti Kablansko? Tak tady není žádný negativno, takže já jsem nadšený, že zase po nějaké době jsem zaprvé na hřišti, na dobrým hřišti, musím pochválit, trávu je krásná, musím říct, že i kvalita tréninku, nechci říct, že mě překvapila, ale kluci jsou tady šikovní fotbalisti, hráli jsme i fotbalové věci, takže to můžu hodnotit. My jsme jenom neběhali, to, co jsme běhali, mě naštěstí vyhovuje, protože jsou to krátké úseky, ale samozřejmě je vidět na mě, že jsem zanedbaný. Takže mám na to asi 3 týdny, abych se dal dohromady, ani ne fotbalově, to si myslím, že člověk nezapomene, ale spíš to zpevnit všechno, aby jsem se nezranil, aby musím zaklepat, abych se nezranil, aby jsem si něco nenatáhl, ale kluci jsou hrozně šikovní a věřím, že svou kvalitou nějakou do té ofenzivy určitě přinesu nějaké oživení a že budu platný, takže já jsem nadšený hlavně z tréninku, že byl takový rychlej, dynamický, co se týče žádný úseky, že by se někde dlouho něco vykládalo nebo něco se řešilo, já bych to přirovnal normálně k ligovému tréninku, co se náplně týče a co se týče kluků, tak ti to berou neskutečně poctivě, prestižně a je tady i klasický staří mladí, což taky cítím, že ta kabina a ta partia je tady dobrá, že to nemůžu úplně hodnotit, to je jasný, jsem tady poprvé, ale cítím takový to správně hecování a nažavení už během tréninku, takže věřím, že se to pak ukáže i v mistráku. No. A už jste se bavil s vedením, jak vlastně bude četnost těch tréninků? Zmínil jste, že byste měl hrát i v Tišnově na farmě, ale tady přímo v Blansku? Tak my jsme se jak s vedením klubu, který mě sem dovezlo, dostalo pan Jarušek s panem Crhou, tak jsme se jasně domluvili na začátku a dneska jsme se o tom bavili i s trenérem, že jak budu moct, tak určitě na trénink přijdu, chtěl bych určitě 1-2x týdně trénovat plus utkání. A samozřejmě, kdybych byl nějakou formou brzda podniku, respektive kdyby mi to nešlo, nebo se mi nedařilo, nebo tohle, tak samozřejmě si k tomu určitě v zimě sedneme. A já jsem v tomhle hodně soudnej člověk a zastávám ten názor, kdo sem tu kvalitu nenosí, tak ať tady nezabírá místo jiným, kteří na to čekají. Je tam nějaká dohoda, interní domácí zápasy za Blansko, venkovní třeba za Tišnov, nebo? My jsme se vlastně s panem Mertou taky sešli a je to jasně domluvený, že Blansko je priorita. Určitě bychom, nebo respektive Tišnov projevil zájem i o mé služby tam, takže budeme chtít pravděpodobně využít oba dva týmy, ale na prvním místě je jednoznačně Blansko, který mě vlastně sem přivedlo. Takže já se budu řídit podle toho, jak se domluvíme s vedením, samozřejmě jak se domluvíme s trenérem a podle toho to budeme dělat. Já si myslím, že určitě v nějaké té spolupráci, není to o tom, abych asi tady něco dokazoval, ale o tom, abych obou dvou klubům pomohl. Takže ta vytíženost bude hlavně na Blansku a když to půjde, tak určitě půjdu i za Tišnov. Bude tam i nějaký přesah mimo hřiště? Budete třeba nějakým způsobem zasahovat do trénování nebo do nějakých jiných aktivit obou klubů? Určitě bych rád pomohl zviditelnění klubu, určitě ne v trénování. To je trenér věc a co řekne trenér, to je svatý. Takže to určitě ne, ale co se týče třeba pomoct s různýma akcema, spjatý s fotbalem, anebo třeba s regionem, tak velmi rád pomůžu. Myslím si, že by každá ta osobnost v daném regionu, v daném městě měla tímhle určitě touhle formou pomáhat, protože jak děti, tak třeba postižení nebo dětský domovy, tohle přesně potřebuji. Já jsem tady vlastně tváří onkologického centra v nemocnici Blansko, byl jsem tady v Boskovicích do dětského domova, takže já se tady tomu regionu vůbec nebráním, ba naopak, tady vždycky byli na mě hodní lidi, doufám, že to tak zůstane, i když se mě nebude dařit. A věřím, že to nebude jenom oživení jménem Švancara, ale že ta osobnost a i ta kvalita přinese svoje oživení, protože proto jsem sem vlastně přišel, tak to bych se zmiňoval už po druhý, že ta kvalita fotbalová je samozřejmě na prvním místě, ale když bude klub chtít pomoc něčím i mimo fotbal, budu velmi rád. Já bych se ještě možná na závěr vrátil na začátek, jak vlastně k tomu všemu došlo. Měl jste i jiné nabídky, vlastně po angažmá v Rakousku, že byste hrál někde jinde, proč zrovna Blansko? Tak samozřejmě měl jsem nabídky z Rakouska, měl jsem nabídky u nás v Brně v jednom klubu. Mohl byste být konkrétnější? Měl jsem nabídku z Líšně. Z Líšně. Tam tu nabídku jsem samozřejmě vyslechl.
tak jako jsem vyslechl už legendárního Luboše Němca a Tatran Bohunice, kde už každý půl rok ta nabídka je, a tím, že jsou s Karlem Jaruškem velmi vodní kamarádi, tak tam se měli domluvit hlavně oni, ale já samozřejmě tím, že pan Jarušek s panem Crhou mě kontaktovali a tyhle dva pánové, já je znám opravdu z Brna, známe se dlouhou dobu, tak já nevidím ani jeden důvod, proč by jsem tady neměl jít, pokud oni měli zájem, tak si myslím, že ta spolupráce mohla proběhnout dobře. Jde spíš o to, že já jsem si už na třetí ligu možná ani nevěřil, protože se tam trénuje určitě daleko víc. Určitou formou asi bych to nezvládal, protože ani tady nejsem si úplně jistý, jestli budu přínosem. Opravdu musím potrénovat a musím na sobě zapracovat a věřím, že to pak s těma mladýma budu dávat. Zatím mě chybí trošičku taková ta rychlost, ale já věřím, že podle toho, jak jsme třeba dneska trénovali, tak jsou to přesně tréninky. Neříkám, že to má být o mně, ale třeba konkrétně mě tohle hrozně svědčí, tady ty tréninky, takže se na to těším, že se moje forma určitě hlavně po kondiční stránce zvedne. No, takže takhle to všechno vlastně začalo a tyhle dva pánové, když mě oslovili, tak nebylo co řešit, ale samozřejmě za nabídku Líšně a Bohunic děkuju a samozřejmě jsem rád, že takovéhle nabídky jsou. K tomu jenom bych chtěl dodat jednu věc, že to, co třeba jsem zažil teďka půl rok v Rakousku, je stejná soutěž, jak tady v Blansku, tak můžu říct, že ty kluci jsou na tom dvakrát líp než ty Rakušáci. Fanoušky možná tady místního klubu by zajímalo, jestli tady budete hrát lidově za pivo a párek, nebo je to součástí nějakého projektu, nebo nějaký jiný interní dohody, nebo... To jsem rád, že fanoušky zajímají hlové, chtěl bych fanoušky uklidnit. Moc vás stát nebudu, možná nervy, možná nějakou psychiku, že vás budu srát, ale každopádně není to o penězích v mé straně. Je to o tom, že se opravdu s těma dvěma pánama znám, s Karlem Jaruškem ještě o nějaký pátek dál. Takže tady to je o tom, že jsem prostě chtěl jít, oni chtěli a jsem tady. Není to o tom, že by Švancera tady bral 100, 150 tisíc měsíčně, ale je to o tom, že tady rád přijdu, protože říkám, já jsem tady už párkrát na fotbale byl, párkrát jsem tady hrál i nějakou exhibici. Takže je to o tom, já si myslím, že v těchto soutěžích by se člověk už tady na peníze ani dívat neměl, spíš jde o to, že buď to chce nebo nechce. Já jsem za tu nabídku strašně šťastný, protože divize já považuji za hodně vysokou soutěž a v mých 38 letech je to zase tak trošku výzva. Možná úplně pod čárou, čím se vlastně teďka žijete, jestli to není tajná informace? Věnuju se Malé Kopané, jsem pod hlavičkou Malé Kopané, různým projektům. Samozřejmě bych se rád věnoval jako hobík, jo, ne jako profesionál, různým aktivitám za Lužánkama, který doufám, že se brzo rozhodnou, pod který subjekt budou. A samozřejmě věnuju se dál České televizi, takže hlavní pracovník je Radko Petrovský, co byl takovým tou žilou, zatím nemám, ale já si říkám, že jsem pořád ve stádiu, něco se učím. Věnoval jsem se teďka půl roku intenzivně projektu Návrat za Lužánkama, tam jsem si osahal plno marketingových, manažerských, papírových věcí, práce na počítači, třeba různé takovéhle věci, které jsem vůbec neznal z pozice fotbalisty. A skočil jsem do toho vlastně hnedka po nohách, takže zatím se rozděluju na tyhle sektory nebo subjekty a je potřeba říct hlavně, že mě to všechno baví. To znamená to, že teď ještě budu hrát fotbal, tak potom se vůbec nebudu bavit, to mě baví jakoby neskutečným způsobem pořád, ale dokud budu moc, tak prostě budu hrát. Věřím, že pořád co nejvíc to půjde, protože ta divize opravdu není lehká. Sám jsem zvědavý, jak se s tím budu prát a hlavně, jak budu platný manšaftu. Takže to jsou moje pracovní příležitosti, co teďka momentálně se věnuju. A samozřejmě věnuju se jako mega expert ve fotbale České televize, kde už jsem teďka v nominaci na utkání Jihlava Sparta jako spolukomentátor. Takže obrovské je chytrák opět u televize. Fajn. Ještě snad poslední otázka, už jste se bavili s trenérem Kuglerem, jaká bude vaše pozice přímo jako na hřišti, jestli budete jak hrát někde vepředu nebo vzadu? Zatím jsme se v kabině bavili, že budu mít číslo 9, ale ten, kdo to nosí, ještě neví. Nebo jistě, už se to lehkou formou dozvěděl, takže samozřejmě, kdyby mě přenechal, budu rád, jde sem na tohle trošku pověrčivě. Já mám takovou jakoby svou spokojenost, takže trošku jsme se bavili o spíš o čísle. Co se týče rozestavění, není žádným tajemstvím, že mám trošičku problémy s tou defenzivou, takže předpokládám, že budu hrát v útoku trenére. A co se týče jakoby taktických pokynů a těch věcí, se přizpůsobím samozřejmě týmu. Takže pro mě osobně teďka bude zkouška v tu středu. Uvidím, jak na tom budu. Nemůžu slíbit
že vyběhnu a budu fantastický, to určitě ne. Opravdu jsem 2 měsíce netrénoval a dneska jsem vevnitř, vypadám unaveně, ale vevnitř jsem hrozně šťastný, že jsem si zase mohl s klukama zatrénovat a vypadá to opravdu na skvělou partiu a i ten trénink mě hrozně naplnil, takže co se týče pokynů, jsme úplně se ještě nikam neposunuli, já si myslím, že to všechno přijde formou právě těch přátelských utkání. Tam se to říká a trénuje nejlíp. Za mě všechno. Já ještě se, Petře, ptám na tu středu, jak se těšíš, vlastně je to zápas proti klubu tvého srdce, ty se netají, že jsi pořád Brňák, takže jak se na to těšíš, jak bys pozval fanoušky? Tak já bych rád fanoušky pozval, jak brněnský, který už se to prosáklo a už mě kontaktoval, jestli naběhnu, takže já se budu snažit samozřejmě vyběhnout v nevím jaké formě, ale proti prvoligovému mančaftu ještě zbrojovky si zahrát, předpokládám, na krásné trávě. A za kluky, za nový manšaft budu se snažit nesklamat a touhle cestou bych pozval i samozřejmě fanoušky Blanska. Bylo by hezký, kdyby tomu přáteláku přihlíželo aspoň 100 nebo 200 diváků, to bychom byli rádi. Taky nám by se nám líp hrálo a zase na druhou stranu mi je to můj první přátelák, nebudu ho chtít prohrát, ale teď to řeknu trošku proti Blansku a doufám, že mi to fanoušci prominou. Brovka dlouhou dobu nedala gól, tak já věřím, že vyhrajeme 3-1. Petře, díky a přeju, ať se Blansku daří. Díky. Tím jsem myslel jako my Blansko, že vyhrajeme 3-1 a Brovka, že dá gól. Já všichni zdravím a těším se na vás tady na tomhle stadioně a samozřejmě i na další venkovní utkání. Doufám, že se budeme mít navzájem rádi a mějte se hezky, zatím čau, Mercedes, ahoj.